Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги, 7 лет на наших глазах. Вážený Vladimíre Vladimiroviči, vážení kolegové. 7 let před našima očima v centru Evropy dochází k humanitární katastrofě. Za všechna tato léta běží reálná genocida, dochází k blokádě, nevyplácení penzí a dávek. Jsme svědky ostřelování. 7 let Rusko krok po kroku na všech úrovních vystupovalo za politické a diplomatické řešení uvnitř ukrajinského konfliktu. Jde-li o ukončení občanské války na všech tribunách i po linii parlamentu. Nikdo nás neposlouchal. Jen se předstíralo plnění minských dohod. Nekonečná zasedání, kontaktní skupiny, bez smyslu a bez užitku. Je už očividné, že loutkový režim v Kyjevě nejen nechce, ale ani nemůže nic vyřešit. Bidenovi stačilo lusknout prstem a v týžden byl odejít hlavní prokurátor, generální prokurátor. Kdyby oni chtěli ukončit konflikt na Ukrajině, stačilo nařídit kyjevské vládě, která by ihned usedla k jednacímu stolu a splnila by minské dohody. Konflikt Ukrajina potřebuje proto, aby ospravedlnila degradující ekonomickou a sociální situaci. Vymlouvaje se na válku. Tento konflikt potřebuje Západ jako protiruský projekt, kde Ukrajina jednoduše plní roli směnné mince a už ani nepřemýšlí o svých zájmech, jen se chce vlichotit svým pánům. Z tohoto důvodu se neplní minské dohody. Co chtěli obyvatel Doněcku a Luhansku? Připomeňme si to. Nazývali separatisty, teroristy. Oni říkali, dejte nám ekonomickou samostatnost, jsme unaveni krmit Kyjev. Také nám dejte právo hovořit naším jazykem, ruštinou. Jde o obvyklé požadavky a jde o obvyklé evropské hodnoty, o nich se tak hodně hovoří. A místo toho jsme viděli dva pokusy o ovládnutí území s velkým počtem obětí. Humanitární katastrofa byla orchestrována, organizována. Kde je OBSE? Kde jsou garanti, kteří před státním převratem podepsali dohodu? Schází se hlavy států, Německa, Francie, Ruska, přijímají se řešení, ale nebyl zde žádný pokus něco splnit. Máme tu vzorec Steinmeiera, takový prostinký dokument, zdálo by se, s posloupností kroků. Pro Ukrajinu se jedná o pouhé území. Pro nás, pro Rusko, jsou to ale lidé, občané, ruskojazyční Ukrajinci, neděláme v tom rozdílu. Co Západ strašného dělá, je to, že se snaží poštvat proti sobě dva bratrské slovanské národy. Obyvatelé Doněcka a Luhanska se ocitli jako rukojmí tohoto antiruského projektu. Tak jak dlouho je třeba přemlouvat, vysvětlovat? Musíme konec konců přijmout řešení. Dost jsme byli schovývaví. Máme dost argumentů, proč Ukrajina má plnit minské dohody, proč se má ubírat mírovou diplomatickou cestou. Toto očividně není jejich plánem, nechtějí to a nehodlají to dělat. Musíme ale věci nazývat svými jmény. Že obyvatele Luhanska a Doněcka povstali proti krvavému převratu namířenému proti státu. Proč? Respektive stalo se to, protože první zákon předložený Radě byl zákon o zrušení ruštiny jako jazyka. Naši partneři říkají, že se mají plnit minské dohody. Tyto jsou jako závazný dokument takto uznány Organizací spojených národů.
místo toho, aby se trvalo na nutnosti plnění, pořád na nás výhrušně mávají a uplatní proti nám sankce. Místo toho, aby se přinutila k míru Ukrajina, místo toho oni vedou vojenské osvojení Ukrajiny, dodávají tam všechny druhy zbraní, včetně těch útočných. Pomysleli na to, že už zítra můžou přijít k moci nacionalisté, takzvaní banderovci, tedy lidé, které je obtížné označit jinak. Tito se mohou vzmocnit uvedených zbraní, copak toto zvýší stabilitu v Evropě. Je toto snad cesta ke stabilizaci situace v Evropě. Zdá se mi, že na Rusku už prostě spočívá morální odpovědnost. Víte, já už se na ty záběry z televize nemůžu dívat. Na ty plačící stařenky, ubohé ženy, na děti, které sedí ve sklepích, místo aby se učili ve škole. Světové společenství to vidí a zavírá na to oči. To potom všem není možné hovořit o evropských hodnotách. Je to proti lidskosti a zcela nemorální. Chci říci, že napříště se s tím více směřovat nelze. Je třeba přijmout to pod opatření. Pokud uznání republik situaci rozřeší, což je očividné, pak musíme přikročit tomuto kroku. Hrozba sankcí, ano. To je bolestné, je to nepříjemné, ale poslyšte, nazývají nás agresory, ale my jsme nikdy nevolali po sankcích proti Ukrajině, jsme jako dříve spolu s Běloruskem tam dodáváme elektřinu, benzín, kterými oni pak plní tanky, které obrací zpět k hranici s Luhanskou a Doněckou republikou. Dodáváme Ukrajině krom dalšího i plyn. Proto si myslím, že nastal čas odkládat, to už nelze, třeba přijmout řešení. Vladimír Vladimirovič, ještě pár slov, pardon, že možná emocionální. Za 30 let jsme existovali jako nezávislé státy. Co Rusko provedlo špatného Ukrajině? Co? Skoro zdarma jsme dodávali plyn, nevměšovali jsme se na rozdíl od USA, které utratili 5 miliard dolarů na změnu ukrajinského režimu. Když USA potřebovali, aby ve třetím kole prošel Juščenko, my jsme nijak se nevměšovali, ať si ukrajinský národ vybere prezidenta sám. Za 30 let jsme v agendě neměli, že bychom měli řešit fakt nezákonného předání Ukrajině Krymu a Sevastopolu. Ano, bolelo nás to. Chápali jsme, že před 200 lety Kateřina přijala Krym a Sevastopol do ruského impéria na dobrovolné bázi. Chci připomenout, že více jak 200 let se tam nachází černomořská flotila, déle než některé státy vůbec existují. Ani jednou jsme nejitřili toto téma. Byli jsme nuceni postavit se na obranu, protože se už dali do pohybu ešelony banderovců. Došlo ke střelbě neozbrojených policistů na Majdanu. Dále byli lidé upáleni v Oděse. Šlo o odstrašující akt. Předešli jsme řádění radikálů v Krymu a Sevastopolu. Kdyby se jim záměr podařil, co jsem právě zmínila, to by byl jen čajček proti tomu. Člověk si to nechce představovat, proto Rusko podpořilo svobodnou volbu Sevastopolu. Jednali jsme přísně dle deklarace OSN, kde mezi hlavní body patří právo na národu na samostatnost. Přece víme, že soud OSN se vyjadřoval k otázce Kosovu a tak dále. Tyto všechny argumenty jsou jasné. Ano, oni chtěli, aby místo vlajky ruské černomorské flotily v Sevastopolu vlála vlajka Severoatlantické aliance. My ale nemáme morální právo toto dopustit. Proto toto téma je vůbec uzavřeno. Je třeba uznat republiky. Myslím, že nadešel čas přijmout opatření. Už nemůžeme nechat věci utopit v toku slov. Předstírat, že se tady něco plní. Tohle by bylo amorální.